Hokejisté Mladé Boleslavy po dvou těsných výhrách o jeden gol znovu nadělovali. Výsledkem 5-1 ze Ško Energo Arény vyprovodili havlíčkobrodské rebely. Do vedení šli již v první třetině, kdy skórovali Melant, Nouza a Vrbata. Krátce před první přestávkou snižoval Číp, ale ve druhé třetině vrátil domácím třígólové vedení Pabiška. Skóre zápasu pak uzavřel Mikulík. Povedl se nám začátek, že jo? A to je vždycky důležitý, že jsme dali 2-3 góly a ono se pak hraje zase trošku jinak. Pak jsme zase jakoby přesilovka nebo oslabením a dali soupeřovi šanci a prostě celý zápas se dnes v takovým tom jako přesilovka, oslabení, 5-3 a takový, takže to byl takový jako nabouraný zápas, ale jsem rád, že jsme ho zvládli. A já si myslím, že by se měli prostě hrát furt naplno celý zápas a jestli to bude 10 gólů nebo 8 nebo 6, prostě mělo by se furt hrát naplno. No tak my jsme nezachytili začátek zápasu, že jo, no Boleslav jsme nechali rychle dostat do vedení, no a pak se proti takhle zkušenému týmu hraje hrozně těžko, no. Do druhé třetiny si myslím, že jsme se zvedli, že jsme už byli důstojnějším soupeřem, no ale 5-1. Šestý gol domácích navíc mohl přidat Richard Jarůšek, čerstvá posila ze Znojma. Mně se mě zapadlo velmi lehce, kluci přijali výborně. Herně je to trošku něco jiného, než na co jsem byl zvyklý v EBL, ale pomaličku se do toho dostávám. Jsou tam některé jako malé rozdíly, ale to postupem času do toho se určitě dostanu a zatím se vyhrává, takže je to super. No. V EBL útočí i obránci, což tady se říct nedá, tady ty obránci spíš ze zadu zajišťují to, ale zase v obranném pásmu tady víc tady se to vlastně víc brání všechno, v tom EBL je to takový útočnější no, ten styl, takže v tom a hlavně víc hra do těla, ti hráči jsou silovější. No, tam. Golman Havlíčko a Brodu, ten mě zná 4 roky, byl se mnou ve Znojmě, teď je vlastně v Hradci, takže ten asi tušil, co udělám, no, ale doufal jsem, že ho vlastně pošlu na druhou stranu, ale na poslední chvíli tam dal beton, takže smůla. No. My se tak popichujeme, už před zápasem jsme si psali, takže určitě teďka to schytáme i po zápase, tam určitě nějaký narážky tam budou, ale bohužel, no. Příští zápas hraje Mladá Boleslav v sobotu 11. ledna v Třebíči. Bohumil Horáček a David Klesa, první boleslavská Ško Energo Arena.